Ahoj, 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 ahoj všichni, vítám vás už u 17. dílu našeho, vašeho, ne jejich pořadu Sanctuary Žije, který vám přináší jediná československá a pravidelně aktualizovaná stránka o Diablu 3, d3peria.cz. Dnes tu ještě nebude Adoral, takže ahojky dvojko nadále odkládáme. A tím jsem vám právě prozradil svůj výmluvu, kdyby se mě tu něco při přepínání pokazilo, tak může za to Adoral, že tu se mnou není. Dneska tu máme souboj titánů, Diablo 3 versus Path of Exile, do kterého mám jednoho hosta, kterého si představíme později. Myslím si, že se má to na co těšit, protože to pořádně probereme. Samozřejmě si probereme i nový patch na PTRku, i věci, které na něm ještě nejsou vidět, ale o kterých už víme z data miningu. A jako vždycky na začátek si dáme přehled bluepostů a změn na našich stránkách. A když jsme u toho, tak děkujeme a já osobně děkuju za podporu, kterou nás zahrnujete a vězte, že tyto stránky jsou vaše. Tím chci říct, že chci, abyste se tu cítili jako doma. Máte možnost tu v podstatě libovolně cokoliv upravit. Od obrázků, po texty až pravopisné chybky. Nezapomeňte, děláte to pro komunitu českých a slovenských hráčů Diabla 3. A já vám za to moc děkuju a samozřejmě slibuju, že i nadále se budeme snažit udržet vaši přízeň stálým informačním přísunem překladů a různých důležitých věcí z naší oblíbené hry Diablo 3. Teď tedy jen opravdu krátce na začátku k pédy. Máme nové streamery, Desty a For Glory. Oba hrají vysoké MPčka na softu, jsou to taky příjemní lidi, kteří se s vámi rádi pokecají. A odpovívám i na různé dotazy, které můžete dávat na našem chatu na d3pedia.cz. Desty dokonce říkal, že bude dělat nějaký ty soutěže, takže se nebojte a kdo ještě váhal, tak se připojte k našim fanouškům, k našim stránkám a zaregistrujte se u nás. Taky samozřejmě děkuju za všechny vaše follow na našich Twitch TV, Facebooku, Googleu i YouTubeu. A pokud chcete vidět více věcí a taky vidět okamžitě o tom, kdo třeba začal streamovat, tak si nezapomeňte přidat náš Twitter. Tak, to bylo takový malinký informační okénko, na který jste si už asi všichni zvykli. A pojďme na bluepostě nebo za zajímavé věci. Těch bluepostů poslední týden je málo, protože vlastně vývojáři veškeré info vybyli v minulém týdnu. I přesto se podařilo něco málo vyšťourat. Čili, Blizzard se přes svý vývojáře vyslovil k tomu, co nás trápí dlouho, a to jest, proč jsou patche tak dlouho vyvíjeny. Nejčastěji zaslechneme slovo kvalita před kvantitou. Také zdůraznil, že každý tým u Blizzardu má své vlastní zdroje a věnuje se své hře, takže Diablo 3 není ovlivněné StarCraftem ani World of Warcraft. Prostě každý tým je opravdu sám a jedinečný. Dále nás tvůrci upozornili, že svatyně, šreničky, takový to, co sbíráte pro všechny party, jak to nad váma svítí nad hlavama, nemají multiplikátor, ale že je to zajímavý nápad a začínají nad ním velice uvažovat. Z bluepostu se také dále dovídáme, že stále není určené datum pro patch, který by měl přinést čerstvý vzduch do itemizace. Dále taky padla zajímavá otázka. Co se stane s legendárními předměty, které budou třeba časem upraveny? Zda přibude k dosavadním legacy nějaké další pojmenování? Tato otázka byla předaná vývojářům, který prý na ní v blízké budoucnosti zkusí najít odpověď, takže možná se dozvíme nějaké další úrovně starších legendárek, těžko říct. Také nám bylo vysvětleno, o čemž taky trošku vedly se dohady, jak je to se zkušenostmi a dropem předmětů v kooperaci. Zkušenosti a kořist dostanete, když jste v blízkosti boje. Dá se v uvozovkách říct prostě a jednoduše, monstrum se nějakým způsobem označí. A pokud dojdete například do města se opravit, tak dostanete ve městě XPčka a po návratu na mapu i věci z monstra. Pokud ale během toho vašeho pobytu ve městě hráči našli třeba další elitky a zabili je, tak z nich už nic mít nebudete, protože jste nebyli v dostatečném kontaktu. A tento rádius tvoří přibližně 65% vaší minimapy. A to i včetně toho, jaké máte rozlišení, je to přibližně těch 65%.
což je docela zajímavá otázka, docela dobré vysvětlení. Dost častokrát se vám stalo, že jste na mapě nebyli. Například jste měli na svém rozlišení, jste ty elitky neviděli, šli jste do města, vaši kamarádi po sekundě ty elitky našli, ale vy jste přišli dolů a dostali jste drop. To je právě ono, je tam jakýsi rádius, že ty moby byly označený, že jste byli v dosahu té mapy. Takže takhle je to vysvětlené. A další pro někoho možná překvapivou zprávou bude, že Travis Day se vyjádřil o Wrath of the Berserk a Archonu, a to nepříliš lichotivě, a že by rád upravil směrem dolů, čili nerfnul. On říká, že miluje a nenávidí zároveň tady ty skilly. Skilly jako takové totiž říká, mají být silné a úžasné a máte z nich mít ten wow efekt, který si zaslouží už jen proto, že mají velmi dlouhé znovu načítání, dlouhé cooldowny. A když už tyto skilly zapnete, máte být prostě unešeni z jejich síly a z jejich mocnosti. Momentálně ale ty skilly fungují vlastně úplně opačně. Pokud Berserka nebo Archona neudržíte, tak vás to v podstatě naštve. Jenže efekt měl být ale úplně jiný. On Day Travis sice nedokáže říct přesné datum, kdy se těmito skilly chtějí zabývat, kdy s nimi chtějí něco udělat, ale rozhodně dle jeho slov neplní účel, který má dle vývojářů být úžasný skill, který smete všechno z povrchu zemského, ale trvá jen velice, velice krátkou dobu. No samozřejmě na to se i hned ozvali hráči, že se bojí, že to zničí a že když už to udělají, ať je to jakoby stále obrovský boost na nějakou slušnou dobu. A Travis Day potvrdil v odpovědi, že to rozhodně bude stále platný a silný skill, a ať už v případě Archona nebo Berserka se nemusíme bát prostě mocnosti toho skillu. Ale že právě problém je prostě v tom, že jdou udržet non-stop a to, že není jejich cílem. Což je docela zajímavý poznatek. Asi si nepředstavovali, že lidi pojedou nebo že dosáhnou tolik kryčancí a krytů, že to dokážou udržet non-stop, což se teďka děje. A další velkou změnou, která ještě vlastně až tak není úplně známá, jsou změny skillů. Já vám tady přepnu obrazovku, protože jsem si už po minule trošku kritice jsem si říkal, měli jste pravdu, ty číslíčka, co vám všechno řeknu, je sice fajn, ale po prvních dvou skillech většinou ty čísla zapomenete. Takže se vám to tady takhle vypsal. Zeleně jsou vlastně zvýrazněné změny. Čili, vezmeme si Barbara. Inspiring presence, první obrovská změna. Za prvé, nebudou to už jenom 2% vašeho maximálního lifeu regenu, ale budou to 4%. A hlavně to bude pro všechny členy v partě. Pokud budou ty lidé v partě v 50 yardech, Barbar to zařve, všichni budou mít tenhle ten regen. Ještě než se rozpovídám trošku dál, tak ty změny, co teďka jsou a co Blizzard ukazuje, tak všechny jsou čistě o regenu HPček. Úplně u všech skillů, které regenují HPčka nebo nějak pomáhají HPčkům neboli životům, u všech postav jsou enormně boostlé. Budeme pokračovat dál. Warcry se svojí runou. Je tam opět nárůst, vlastně dvojnásobný, z nějakých 300 životů za sekundu se to bude obnovovat 600. Což už teďka Barbar, který používal Inspiring Presence, byl skoro nesmrtelný. A mě tak napadá, když se nad tím zamýšlím, Blizzard možná tohle, třeba i vědomky, podle mě spíš nevědomky, ono to tak vypadá, že hráči na hardcore většinou hrají v partách. Blizzard se i sám snaží ty hráči dotlačit do part, ale tím, že dává takovéhle boosty z HPček, nebo na HPčka, v podstatě říká skoro i hardcore hráčům, nebojte se hrát sami, ano, hra sice může spadnout, může vám to dropnout, může se vám vypnout net, ale když vám dáme takovýhle boost HPček, regeneraci za sekundu, plus tím, co už máte, tak byste třeba měli být schopní 15, 20, klidně i půl minuty, anebo jim se říct s Barbarem,
klidně minutu i mezi elitkama, třeba na MP01 přežít. Takže možná, že trošku tyhle změny můžou, jakoby, je to hodně nadnesené, je to hodně silné, neberte to úplně vážně, tak by mohly zapříčinit takový trošku rozklad hardcore sekce, hardcore hráče, že by si troufali hrát ještě víc sami než doteď. Otázka je samozřejmě, jestli by to ty hráče bavilo. No, pak tady máme Demon Huntera, ten prošel taky docela velkou změnou. Za prvé Brooding už nebude generovat 1% HPček, ale 2% maximálních HPček, čili sice byl papír, jak se říká o něm, i když samozřejmě jde udělat tank, který tankuje MP10 elitky klidně 4 na jednou a nic mu to neudělá, tak teď bude mít o hodně větší regen, takže i u těch Demon Hunterů se vyplatí hnát to trošku do HPček výš, protože tady ty procenta jdou vždycky z maximálních HPček. Další věc. Sentryna, Aid Station, což je skill, který používáme hodně na hardcore a já ho třeba ve své partě od Demon Hunterů, dalo by se říci, vyžaduju, tak bude healovat 2% místo jednoho maximálních HP, takže to opět velký boost na ty HPčka. Díky tady těm věcem si dokážete deal stát v těch elitkách. Věřím, že pokud tyto změny jsou trvalé a uplatní se po peči na PTRku, věřím, že tady opravdu dojde ke zlomu a hardcore hráči a v podstatě i softcore hráči možná začnou přemýšlet nad těmito skilly a hardcore hráči, který ty skilly používají určitě, tak ty se možná posunou třeba o 1 až 2 MPčka dál výš. Těžko říct, už teďka v podstatě se dá říct, že MP2 na hardcore, aspoň lidi, co jsou okolo mě, se nebojí jít dál. Jenom upozorňuji, že lidi okolo mě v podstatě skoro nikdo nepoužívá auční dům, takže se nedivte, že jsme teprve na MP2 a že klíče chodíme třeba na 4 maximálně. Každopádně, pojďme zpátky tomu Demon Hunterovi trošku. Prasátko, kompanion, dostane opět další boost. Prasátko se využívá hodně, ne tolik v partách, kde jsou třeba barbaři nebo vyždoktorové, protože tam už to takový význam nemá. Ale prasátko, kromě toho, že vám dává rezistence a redukuje damage, tak bude mít opět dvojnásobek regenerace HPček, což je opravdu taky slušný boost. Další věcí je Monk, nebo dalším charakterem je Monk, o kterém Blizzard, respektive o jeho mantře of healing, hodně uvažoval, už dříve proklamoval a říkal, že chce zvednout regen HPček z té mantry, protože se mu zdá, že není tolik využívaná. Je pravda, že hráči, opět budu říkat spíš za hardcore, protože softcore se až tolik nevěnují, tak hráči za hardcore už teď přece jenom používají spíše uhybové mantry anebo mantru na damage, aby třeba rychleji spadaly i bossové a podobně. Tak teď už těch 620 lifeů, bodů zdraví za vteřinu, už by mohlo být hodně, hodně zajímavé. Takže další boost. Monk tam má potom další věc. Představte si, že dokonce s runou může mít z těch 620 bodů dělat 1240 bodů za vteřinu, což je opravdu velký boost a věřím si, že tam mantra teďka získá na hardcore opravdu velkou oblibu. Věřím si, že i kvůli mantře, která vám prostě dává 1300 HPček za sekundu, což je něco neuvěřitelného, tak věřím, že, jak jsem říkal, ty MPčka budou asi hodně vysoko. Když si vezmete, že budete mít 1240 životů za sekundu od manka, budete mít, dejme tomu, já mám na svém větši doktorovi 100 000 HPček, budu mít 4% regenu, oh my god, to dostanu na 6-7 000 HPček za sekundu. To prostě bude moc chodit fakt jako 4-5 třeba, ale stále tam bude co dělat, protože desítka je prostě o hubu, jak se říká. Tak, to byl Demon Hunter Monk Barbar, jen tak v rychlém sledu. A pojďme se kouknout, protože Wizard, Witch Doctor, dokonce i Templář dostali pěkný boosty. Hlavně Wizard teda v tomhle patchi asi projde hodně, hodně velkým průvanem ve skillech. Ale on si to zaslouží.
Některé ty jeho skilly, co nejsou v podstatě používaný, jsou krásně nabustěný. Vememe si nejdřív Vidžoktora. Ten má opět velký boost na HPčka, ten Blood Ritual, který vám vlastně sacrificeuje trošku životy, když to není poznat, doteď generoval 1% HPček, což u mého 100 000ového Viče bylo sakra znát. Teď bude dělat 2% maximálního lifeu za sekundu, čím se vyšvihnu sám od sebe na nějakých 2,5 tisíce, možná 3 tisíce. K tomu zvedli mnou používaný skill, nebo v mém okolí hodně používaný firebaty, který používám od začátku. Teď je teda neuvěřitelně boostnu. Oni sice stojí teďka na začátku 220 many, na to první zmáčknutí. Jenže potom vlastně další sekundu a další ty intervaly bude stát už jenom 66 many. Což je opravdu slušné snížení, zvlášť když mám regen přes 90. A k tomu ještě ten samotný skill zvedli ze 180% na neuvěřitelných 358%. Je to na tom PTR-ku, je to absolutně zdrcující skill. A třeba Alexík, což je jeden z mých spoluhráčů, který má obrovské kryty a kryčanci, tak říká, že mu to tam tiká za 0, že mu to tam po té půl sekundě nebo kolik mu to tam cinká přes 200 tisíc. A jde to všem plošně. Je to něco neuvěřitelného, opravdu je to fakt šílené. Co se týká followera Templáře, má tam ten skill Loyalty z 310 bodů za vteřinu ze 155, nebo bodů, s tím myslíme HPček. To je taky poměrně hezký boost, ono se to nezdá, ale každý 300 sem, 300 tam, najednou z toho máte tisícovku, je to opravdu příjemný boostík. No a pojďme se podívat na Wizarda. Wizard zažívá trošku zemětřesení. Začneme Arcane Torrentem, který já už používám dlouho, mám ho rád, ale teďka nedávno se dokonce objevil na Arcane Torrent kvůli PTR-ku build na Ibry a spočítali, že přes ten Arcane Torrent samozřejmě s určitou runou je to v podstatě nejrychlejší, skoro nejrychlejší zabíjení, je to velice silné. Protože za kryty vlastně se vám obnovují skilly, za kryty dostáváte 30 arcaneů a tak dál, takže to extrémní boost. Čili z nějakých 210% stoupl na 285, což je velice příjemné. Ty arcane mines, ty miny, ty jsou taky hodně zvýšený. Je to takový možná divný kouzlo, v podstatě ukážete někam na obrazovku, dolítne tam ten Arcane Torrent a udělá tam takovou malinkou minu. A když na ní nepřítel vstoupí, tak bouchne. Čili je to takový nepřímý skill. Na druhou stranu 340, weapon damage ze 180, 340, když budete mít kryty, už to může sakra udělat paseku. Takže se možná dočkáme nějakých takovýchhle buildů, kde to budete kástit třeba pod své barbary. Možná se to třeba využije na Ibr bossy, těžko říct. Budeme pokračovat skillem Archon. Archon momentálně opět zase platí, že doba trvání této dovednosti může být teď navýšena jak zabíjením, tak i asistencema v kooperační hře. Čili potvrdili to, pak to zrušili, teď to zase potvrzují. V praxi ještě nemám úplnou zkušenost, každopádně Archon vlastně konečně půjde hrát v koopu. Hodně Wizardu to velice uvítalo. Další věcí, Disintegrate, taky ne, že by zrovna nepoužívaný skill, ale přece jenom nebyla to úplná bomba. Teďka bude ze 70% na 220, což je krásný boostík. Takže dříve totiž Disintegrate byly poměrně populární buildy, když ještě Inferno bylo opravdu těžký. Pak se od nich trošku ustoupilo, zvlášť kvůli vlastně Critmass Wizardovi, co spamuje ty skilly a podobné věci. Teďka ten Disintegrate díky Fluxu, který dává 60% zpomalení na 3 sekundy, už se možná blízká na lepší časy pro tenhle skill. No, když se koukneme dál, tak má tady runu Familiar, která opět 620 lifeů za vteřinu, to je vlastně opět dvojnásobek ze 310 na 620, je to opravdu zase velký kotel. Ale co bych chtěl ukázat, nebo na co bych chtěl opravdu zvýraznit u toho Wizarda je,
runa Ray, respektive skill Ray of Frost a runa Black Ice, co teďka dělá 504 weapon damage. Ta Black Ice dělá to, že když zabijete moba, tak on se jakoby rozpustí do takový mrazivý páry, nevím jak to jinak říct, a v tom okruhu, kde on umře, což je asi, já nevím, nějakých 5 jardů přibližně, tak tam prostě stoupá nahoru taková mrazící pára, nevím jak to líp říct, a všichni, co tím projdou, dostávají neskutečně nadáno. A teď si vemte, že v peči 1.08 s velkou pravděpodobností se dočkáme těch obrovských změn, co se týká zamoření mobů. Představte si, že zabijete 3-4 moby a všichni ostatní, protože budou velké skupinky, tím budou probíhat a budou plošně dostávat mražení a tak dále a tak dále. Myslím si, že na ten Black Ice se teďka dočkáme opravdu zajímavých, velice zajímavých buildů. Další docela zajímavou věcí, u které se nebojím přiznat, že nevím úplně přesně, jak fungovala, je teleport. Ten je teďka změněn, možná je to jenom čistě věta změněná, že tak fungovala, já si tím teď opravdu nejsem jistý. Hráči se nyní mohou teleportovat jen do těch míst, do kterých je cesta volná, nebo volná cesta. Možná teďka už nepůjde třeba portit skrz voly, nebo třeba, já nevím, nepůjdu přeskočit moby, fakt nevím. Je to čistý překlad, když tak do příště zjistím, nebo určitě někdo na chatu u nás na PD teďka, myslím, třeba vysvětlí, kdo hraje PTR, jak to opravdu funguje, jak se to opravdu hraje. No, to byly tedy skilly. No a kromě skillů, Blizzard taky upravuje hustotu monster. A my se na ní trošku blíž podíváme. Nyní samozřejmě probíhají další úpravy podle reakcí hráčů na PTR-ku, který testují. No a Lilila nám prozradila, že kromě balancu, o kterém se mluví normálně, protože stále se vlastně řeší hratelnost čtvrtého aktu a snaží se vlastně zajistit atraktivitu daného aktu. Jak už jsme říkali vlastně v minulém díle Sanctuary, že Sanctuary Life, jeden z tahounů do čtvrtého aktu je klíčník, který může kromě plánku dropnout jakýkoliv klíč dle daného MPčka, dle daného Monster Power. A taky se vývojáři vlastně pozastavují a hodlají se popřemýšlet, zamyslet nad tlačítkem, které by přibylo u výběru questů a výběru Monster Power. V budoucnosti bychom se teda možná mohli dočkat tlačítka na hustotu monster, což by určitě řada z nás, myslím si, rozhodně přivítala. Ale uvidíme. To všechno bude o budoucnosti. A nás teďka čeká zlatý hřeb večera, jestli tak dá říct, Diablo 3 versus Poečko. At the end of days, the first sign shall appear in the heavens. Justice shall fall upon the world of men. The armies of light and shadow will clash across the fields of eternity. We should be getting home. But there's still work to be done. If these translations are correct...
The powers of hell could already be on the move. The world must be told of the coming darkness. You do believe me, don't you, Leah? It has begun. Leave it, Uncle. It's not important. Tak jo, lidičky, tak takhle přesně to před nějakýma 8 měsícema začalo. Davový šílenství, ze kterého některý hráči už pár týdnů vystřízlivili a koukají pomalu na jiné hry, ale s příslibem, že se k Diablu 3 se vrátí, až mu autoři dodají krev do herních žil. Jak již tušíte, máme tu tady souboj titánů Diablo 3 versus Path of Exile. A já tu k tomuto tématu přivítám hosta. A je to Goliáš alias Úhel, jak mu tu všichni mě osobně teda z neznámého důvodu začali říkat. Takže ahoj, Goliáši. Ahoj, lidi. Tak, jak já rád s oblivou říkám, to je on. A Goliáši, než začneme, já se ti zeptám, nebo zkusím osvětlit, když tak mě doplň. Ty hraješ Diablo v podstatě od začátku, hraješ ho s náma na hardcore. Zeptal bych se tě... Ahoj. Jak dlouho to je, kdy jsi začal trošku aktivněji víc hrát poečko než Diablo? Asi 1,5 měsíce zpátky. Jsem začal právě více já tak vlastně aktivně to poečko, protože mi to oslovilo docela hodně. No, od té doby už na Diablo vlastně moc nejsem. Ne? Než se do toho pustíme nějak obecně, považuješ se v tom poečku, aby lidi věděli vlastně, jaký typ člověka o tom teďka bude mluvit, považuješ se v poečku už za nějakýho člověka, co tomu už trošku víc rozumí, nebo stále jakoby nováčka, který ještě hledá v tom poečku nějaký věci, které jsou ti třeba utajený? Tak nemůžu se považovat ještě jako za jakýho úplnýho mástra vlastně v tom poečku, ale jako jsem něco takového, jaký pokročili vlastně hrát. Nevím zatím úplně všechno, ale takový malý pokrok tam je. Tak. OK, to já jsem jenom chtěl vědět, aby lidi věděli vlastně, jak pokročilý hráč o tom poečku mluví, takže pokud něco vynecháme, není to úmyslný, to nezamlčujeme to úmyslně. Další věcí, že bychom to, nechceme to pojmout jako vyloženě, souboj, chtěli bychom vyzvihnout, pokud možno objektivně, i když nevím, jak se nám to podaří, výhody obou her. A jo, Goliášku, směj se správně, protože opravdu nevíme, jestli se to nezvrhne v obrovský hejt jedné nebo druhé hry. Každopádně se budeme snažit říct o těch hrách co nejvíc, vyzvihnout jejich výhody a vlastně takovýto rozhodnutí v podstatě necháme na vás. Já jsem tady připravil ukázky z obou her, dal jsem tam pár základních bodů, aby kdo vůbec nikdo třeba nemusí znát Path of Exile, když si myslím, že je známý, tak jsem tam napsal takové základní věci. No a pojďme se teda do toho pustit. První takový diskuzní okénko, to je to správné slovo, diskuzní okénko bude takové obecné představení. A já teda začnu s poečkem. Poečko má slušnou rozmanitost buildů. Pokud teda chcete nebo vemete už osvědčené buildy, ne, je to jedno. Můžete si vzít kouzelníka s dvouruční palicí nebo válečníka s lukem. Chcete, to není problém v poečku udělat. A vlastně i díky obrovskému stromu pasivních skillů
vlastně dá se říct, že 70% strávíte gameplayem a dalších 30%, samozřejmě to cca, strávíte v prohlížením stromu pasivek. A to je, dá se říct, fajn. Je fajn, že hra třeba nutí myslet hráče trošku dopředu, než něco naklikají. Další takový obecně se dá říct, že má pěkné řešení aktivních skillů. Ty se totiž musí nandavat nebo zandavat do ekvipu a levelují se stejně jako vaše postava. A pak samozřejmě nastávají momenty, kdy se třeba rozhodujete, jestli skill vylepšit a nebo ne, kvůli větší náročnosti na manu. Čili čím více se musíte vlastně takhle rozmýšlet, tak je to většinou dobrý, protože v podstatě jde o RPG žánr. A další věc je možnost vylepšit různý aktivní skilly spojeným s nějakýma pasivníma skillama, kdy například nějaký pasivní skill dodá nějaký efekt, ale zároveň, když ten efekt tomu základnímu skillu přičtete, tak bude prostě náročnější na manu, což vás opět a opět donutím zamyslet se, jak byste ten dotyčný skill na tu manu utáhli a tak dál a tak dál. Taky je potřeba říct, že hra asi není, mluvím o poečku teďka, tak tahle hra asi není snadno přístupná, určitě ne pro úplný nováčky, ale skrývá se v ní obrovský potenciál. Ještě takovou poslední věc tady v tom obecném bloku za poečko. Mně přijde osobně, že poečko, ten styl toho fightu, toho souboje, je takový pomalejší než Diablo 3. Nemá to takovou dynamiku, takový spád, což samozřejmě se nedá říct, jestli je to dobře nebo špatně, spíš to záleží na lidech, jakou mají chuť, jaký mají zvyk z jiných her. Goliášku, tebe se ptám, co ty bys řekl tak nějak obecně o poečku, čím třeba tebe oslovil, nebo co bys takovýmu novýmu hráči, který přijde a řekl, co to je poe, co bys mu nějak obecně řekl, čím bys ho nalákal? No, mě poečko slovo tím, že vlastně se tam uplatňuje, jako bylo v Diablo 2, ten skill tree. Že se tam vlastně rozdělujete ty skilly podle sebe, podle toho, jestli chcete jít kouzelníka, nebo prostě nějakýho rangera až po tanka. A v tom je to vlastně hodně rozvinutý, no, to je těch skillech. Co nemáte prostě v Diablo 3, to vůbec nemá. Musíte si tam rozjet, jedete tam vlastně ve spelech, ve skillech, který už máte rozdělený od začátku, podle levelíte, dostáváte různý ty skilly, aniž byste jakoby chtěli, no. Řekl by si, Goliáši, že ten přístup k té hře je trošku je jakoby určitě náročnější? Je to určitě o hodně těžší než Diablo. Což je samozřejmě tom, není škoda, že jo? No, není pravda. To je, ty, co mají rádi prostě nějakou výzvu, tak ty určitě by měli začít on se snažit hrát to poječko. A v tom poječku je o tom spíš více soustředit to, se spíš koukat, kam chodíte, protože tady stačí, když vás obklíčí pár mobů a prostě vás umlátějí ve chvilce. Tady stačí malá nepozornost a už to prostě mrtví. Souhlasil bys si s tím, nebo já teďka něco řeknu a ty mi řekni, jestli bys si s tím souhlasil, co se týká poječka. O Diablo 3 se říká, že musíš být rychlej a že rozdou reflexy. Zatímco v Diablo 2 rozhodovalo o tom, jestli budete úspěšní nebo ne, vědění. Museli jste vědět. Dá se říct, že v poečku je to taky o tom vědění, co na koho patří, co se má co dělat a tak? Tady by se dalo možná uplatnit oboje dvoje. Vědění a i o tom, co bylo to první, prosím tě. Dalo by se říct, že prostě musíš mít i rychlejší reflekty, že třeba můžeš no, kajtovat. No, to asi musíš. Tady fakt si nemůžeš dovolit stát na místě, tady si stoupneš, jak pásek prostě na místo a zachytě umlátí ty mobile prostě. Musíš mít se umět prostě pohybovat, mít ty reflexy určitě lepší, no a u toho musíš mít i vlastně o ty svý buildu určitě musíš něco vědět. Tak jo, to je takový. No, chtěl jsi ještě něco říct? Nebo ne, už něco, už stačí zatím. Tak jo, to byl takový obecný o poečku. No a o Diablu samozřejmě všichni ho víme, známe ho, ale i přesto řekneme něco obecného o Diablu. Diablo 3, stejně jako poečko, má obrovskou, já bych se nebál říct, obrovskou rozmanitost buildu. Ale stejně jako v poečku, pokud chcete, nebo si vemete osvědčený buildy. Gameplayem, co se týká trojky, strávíte o hodně víc času než koukáním do skillu. To je myslím taky jasný.
A Rand a vlastně ty rany, nebo buildy, nebo runy v podstatě v Diablu 3 nemáte jak zkazit. Což se v poječku občas může stát a občas je může být problém ty skilly vracet zpátky, i když ta možnost tam funguje, ale to si určitě řekneme později. Další věc u Diabla 3 je, že hra je přístupná ke všem druhům hráčů. Pomalinkými vlastně krůčky učí co a jak. A samozřejmě stejně jako poečko, Diablo 3 má v sobě obrovský potenciál. Co se týká bojů, v poečku jsem říkal, že jsou trošku pomalejší než D3. V D3 bych zase naopak řekl, že je to obrovsky rychlá a dynamická akce plná adrenalinu, že to prostě sviští, lítá, jak když unete kluce, zasáhne vás šíp prostě. Nemáte kam zdrhnout. Tebe se, Gledášku, zeptám, když jsme v tom obecném, dalo by se říct, nebo myslíš si, že poečko a D3 jsou vlastně jakoby soupeři? Mně to přijde, že to poe je zaměřené trošku na jiné hráče. Stejně jako třeba Torchlight 2, který všichni srovnávají s Diablem, ale podle mě jsou ty hry prostě zaměřené na jiné cílové skupiny hráčů. No, to možná budou. Možná máš pravdu, ale nevím, soupeření jako mezi tím. Jako, je to skoro stejný. Je to taky vlastně akční RPGčko. Prostě tam levelíš, máš tam různý quest, máš to zjí na skill, ale... Možná je to pro takový, jakoby ty starší hráči, co mají rádi víc těch... No, to asi jo. Ty mají rádi prostě tu výzvu, no. No, přesně, ne. Tak jo. Tak jo, to bylo teda obecný jen takový. A první věc, kterou tady mám, je grafika. No, co se týká poečka, sice poe jakoby neoplývá zrovna nejlepší grafikou, ale to ještě neznamená, že se nemusí líbit. A třeba co se mě týká, tak se mi líbí. A podle spousty hráčů, s kterými mluvím, to má takové určité kouzlo. A sami se všichni víme, kdo mají rádi RPGčka, teď nechci trošku jakoby upřednostňovat ty starší hráče, trošku diskriminovat ty mladší, tak my starší hráči přeci jenom v hlavě máme srovnáno, že tyhle hry nejsou u grafice. A k tomu se určitě váže asi nejspíše menší náročnost na hardware vašeho stroje, což pár lidí samozřejmě určitě potěšilo. Ovšem, kdyby efekty nebyly tak šílený, jaký jsou, protože v poečku můžete hrát nejenom v 6 lidech, a popravdě v 6 lidech je to neuvěřitelný bordel. A Goliáš, já se tě zeptám, už jsi hrál v nějakých více lidech? Ano, hrál jsem v 6 lidech. A je to opravdu je to masakr, když vám tam naběhne prostě 6 kouzelnic, který castí jeden spell samej. Tak to máte pěknou plnou mapu a nic prostě nevidíte. A o sekundě vás může prostě něco sejmout, no, pokud se k vám něco dostane. A když si vememe, že... to ještě řeknu, ještě pak později rozvedeme, ale když si vemem, že jdou vlastně si upravovat designy skillů, tak no, to může být docela slušný peklo. Já bych řekl, že v tomhle, co lidi třeba nedávají na bullshotu nebo takhle. No tak Diablo je proti tomu o něco jako s těmskama, když to tam mastíte. Ale to je, ještě jak si můžete upravovat vlastně skilly, no tak to je pak snad, když vám tam ta 50 pavouků prostě po mapě elektrických. Takže v tomhle ohledu je poečko náročná hra, aniž bych chtěla, protože opravdu musíte mít extrémní přehled. Když jsme u toho, on to trošku s tou grafikou nesouvisí, ale já to musím zmínit. Kluci, co hrajou poečko, většinou skoro nemluví, nebo jsou ticho, protože opravdu, aspoň oni říkají, já jsem třeba jiný typ, já musím kecat, já když nekecám, tak prostě já se nedokážu soustředit, ale většina kluků, ty možná Goliáši taky, v tom poječku nemluvíš, potřebuji se soustředit, je to tak? No, je to tak. No, teďka jsem myslel, že jsem prostě jednou jsem umřel na to, že jsem se prostě jen bavil. No a vy nedáváte pozor a vás tam prostě obskakujou ty mobové a za chvíli vás prostě myslíš se tlačí. Že za to může i grafika trošku za ty úmrtí? Protože já jsem fakt někdy, co jsem to koukal... To si nemyslím. Myslíš nebo nemyslíš? Ne, to si vůbec nemyslím, tady za to vůbec grafika nemůže. To je spíš nepozornost a... Většinou. Máme tam dostávat IKáčka, takže to grafikou vůbec není.
já jsem spíš tou grafikou myslel to, že to může být extrémně nepřehledné, protože opravdu občas se tam vidět je dost šílené. Ale dobrá. No a co se týká D3, Diablo 3 si vybralo artovou grafiku, která hráče neurazí, na druhou stranu ale ani nějak nenatchne. Výhodou tyhle artové grafiky určitě je, že ta hra z té krásy, dejme tomu, budeme tomu říkat krásy, neubere nic ani za 10 let. Co se týká náročnosti na počítač, tak je poměrně v pohodě a dá se říct, že nějaký 4 roky starý počítače nebo notebooky by s tím neměly mít velký problém. Je pravda, že Diablo 3 je o hodně světlejší než její předchůdci. Na druhou stranu, myslím si, že v některých částech, kde jsou různý ty tower šílenství a beznadějí a takový, tak tam tam vyloženě kape na vás. Tam to jenom, jakoby, nemáte jenom špatný feeling, tam se vám úplně špatně, prostě ty místnosti tam na vás padají. Uvidíme, co s tím samozřejmě provede namnožení mobů, protože ty lokace byly navržené tak, aby působily třeba osamělé nebo ponure. Pět Goliášku, otázka na tebe. Poječku víme, co se týká D3, ta grafika je asi v pohodě, ne? Není to ani sem, ani tam, je to takový neutrální, bych řekl. No prostě jaká kreslená grafika, která není ani špatná, ani zase jakoby zase tak nejlepší. Jak pro koho zase? To je zase o zvyku prostě toho člověka, jestli se mu prostě víc líbí kreslená grafika, anebo prostě jakoby taková víc temnější, nebo nevím si. Ale shodneme se na tom, že ta grafika je dobrá, no. Je fajn, i co se týká asi náročnosti na počítač a takhle. Asi zvolil no, dobře Blizzard, ne? Jo, tak to jo. Tak jo, ta grafika nejde tak špatná. Přesně tak, pravdu díš, podle mě. A grafika je hodně spojená totiž s prostředím. No a Poečko, tam se líbí i mně, že je prostředí hodně temný. Je to v tomhle směru mnohem blíž k Diablo 2 než Diablo 3. A nebýt vlastně minimapy, tak byste se v jeskyních úplně s přehledem ztratili. Opravdu taky nevíte, co na vás za každým rohem čeká, co vás za každým rohem překvapí. Tohle parádně fungovalo třeba i v tom Diablo 2, kde byl ten rádius, a v Diablo 1 to v některých mapách fungovalo perfektně. Prostě jste si šli a najednou koukáte přímo z očí na vás kostlivec a kudlu už máte v břichu, ani o tom nevíte. Tohle se v Poečku stává velice často. A Goliášku, já myslím, že prostředí asi ponurostí a takovým tím špinavým, takovým tím drsným syrovým světem, kdo to má rád, tak to asi natchne každýho hráče RPGček. To určitě. Jaká oblíbená lokace? Já si myslím, že hnedka ta pláž z začátku je taky docela dobrá. No, kdo byste nevěděli nebo nehráli, tak na začátku se vlastně probudíte ve vodě jako trestanec a je tam taková ponurá pláž, všude tmá, mlha, sichravo, poprchává tam. A vy máte prostě, vy jste úplně nahatý, nemáte žádnou zbraň a najednou koukáte, už tu do vás mydlí 20 zombíků. Co se týká grafiky, co se týká té temnosti a tak, přijde ti to srovnání Poečka a třeba s Diablem 2 nebo 1, jestli jsi to hrál, nebo mohl bys to porovnat k jiné hře? Nějaké temné, nebo aspoň co lidi znají, dejme tomu Titan Quest je hodně známý a podobně. Já jsem to asi nejvíc srovnával s Diablo 2. A možná s tou jedničkou, ale spíš s tou 2 zase. A co se týká to té... podobný. Promiň, že tě skáču do řeči. A co se týká té ponurosti, tak Poečko bych řekl, že v posledních 10 letech asi v tomto ohledu nemá konkurenci, co? Tento stylizace toho světa je naprosto famózní, bych řekl. To možná ne. Pokud ti tě někdo nevokopíruje, víš, to je... A nebo lepší. OK. No a co se týká Diablo 3, do Diablo 3, já bych Diablo 3 nazval méně, že je trošku méně opálené než bratříček D1 a Segra D2. I přesto dokáže být 3 ponurá,
a některé místa a že jich není málo doslova přetékají atmosférou. Goliáši, jaký akt na tebe, co se týká prostředí, působí nejlíp? Diablo. První akt. Říkáš Weeping Hollow, takový prší tam, je to ponurejší, tam se ti to líbí? Hrubečky pěkně, no vlastně. A první akt je asi nejlepší, podle vzhledu prostě. Ty ponurosti akty. A co třeba ty Tavry, kde jdeš do Lukasmuranovi, tam to taky není zrovna veselý, tam bych se nechtěl narodit ani probudit. Ty víš, tam jsou napíchli ty typci na kopima. Už je taky slabý, když ta jednička. Myslíš si, že v Diablu 3 je to trošku... Mně přijde, že v Diablu 1 tam v podstatě nebylo až tak moc krve. Že tam nebylo moc nabodaných hlav a takhle. A přijde mi, že v Diablu 3 se snaží tu ponurost nahradit hodně krví. Co myslíš? Tam je krev skoro všude, no. Na zemi, tam... pozdech, na tobě je krev, většinou když někoho zabiješ. A když tam není krev, tak tam někdo nosí zombíky do vozejku. No. No, OK. A samozřejmě, grafika prostředí a s tím je hodně, hodně spojená hudba. A v tomhle bych řekl, že jsou ty hry hodně odlišný. Ne, že by byla jedna horší a lepší, ale prostě jsou jiné. Mně osobně přijde, že v Poečku je hudba spíše doplněk, jen tak na pozadí. I když musím říct, že teda ambient, různý ty skřeky a vzdechy a takhle, ty jsou opravdu podařený. A co se týká Diablo 3, tak tam naopak musím říct, že aspoň při prvních pár desítkách hraní, než si to vypnete, což prostě se tak děje, vždycky se v drtivé většině se tak hraje, děje u takových akčních RPGček, tak já bych řekl, že v D3 je hudba víc než jen doplňkem. Dost často podporuje různé fáze boje nebo procházení určitých míst a celkově hodně pomáhá zážitku hry. Prostě a jednoduše umocňuje ten zážitek. Myslíš si, Gojaši, že nebo souhlasil by si s tím, podle mě D3, i když ta hudba není tak z mého pohledu uchvatná jako dvojka, tak D3, co se týká hudby, je prostě asi to nejlepší, co se za posledních 15-20 let událo, když pomineme Diablo 2. Hudba je tam úplně úžasná, no. D3, to se mi tam hodně líbí. Taky možná osobní dotaz, po jaké dlouho, po jaké době nebo po kolikátém dohráním si tu hudbu a zvuky vypl ve trojce? No. No. Počkej, ani moc nevím. Já jsem si měl zapít hudbu možná měsíc, dva měsíce. Potom už mě to fakt jako nebavilo poslouchat dokola. Když jsme u té hudby... No, asi nějak dva měsíce možná. Mě to tam jelo. A když jsme u té hudby, to možná potvrdíš. Tak... Jestli si pamatuješ... v chodbách do Leoriku Manoru, anebo v jakýchkoliv kopkách, které jsou stejné jako ty katedrály, tak tam hrál jeden a ten stálý motiv do kolečka. Mně z toho úplně praskla hlava. Je něco podobného v Poečku, protože já to Poečko nehraju moc často, já jsem ho hrával, jenom abych vysvětlil trošku divákům, já jsem Poečko hrával v dobách, kdy vlastně začínala beta Diabla, kdy o tom Poečku skoro nikdo nevěděl, a hlavně to byla taky close beta, já jsem se k tomu dostal dost náhodně společně s Garnem. Tak jen tak na vysvětlenou, takže já jsem to hrával kdysi hodně dávno, to tam moc hudby nebylo, byly jenom dva akty. No, zeptám se tě, z tvého pohledu, pouštíš si hudbu v Poečku, nebo? Ano, já ji mám zapnutou non-stop. A jak je tam ta frekvence hudby, je tam častá, nebo zdůrazňuje boje, anebo je tam spíš ambient, jenom takový nerušený? Je tam docela častá a zdůrazňuje ten boj, jakmile zajdeš k prvnímu bossovi, takový takový minibossovi. Prostě v prvním aktu ti tam začnou prostě mlátit bubny, začnou ti tam na takový jaká, jakoby kdybys prostě mlátil, já nevím, řebíky, nebo prostě jaký takový, taká silnější prostě hudba najednou toho. Takže ti to určitě jakoby vyjádří prostě, že se teďka blížíš prostě k něčemu hroznému, nebo prostě což je fajn, tohle já hodně, což hodně mám rád. Tak jo. Samozřejmě, co se týká té hudby, je to hodně o názorech. Já třeba ještě než přejdeme jakoby na tu nejzajímavější část, což je gameplay. Co se týká Poečka, tak Poečko hudbu si nebojím pustit normálně na přehrávání prostě do bytu, v klidu. Ale v té hře mě to nějak ta hudba až tak nebere. A naopak, D3 hudbu si prostě jen tak normálně nepustím, pouštím si dvojku a jedničku. Ale ve hře
mě ta hudba prostě dostává. Možná je to tím, že je tam zapuštěný ten ambient, je tam puštěný to mlácení mečů, protože... A možná je to třeba jenom tím, že Diablo 2 je prostě srdeční záležitost, hrál jsem to 15 let a ten nezvyk, prostě, že hraje na jenom něco jiného, je tak velký, že to prostě třeba můj mozek nemůže překousnout. Těžko říct. Ale pojďme ke gameplay. A na gameplay tady se Goliášku asi hodně rozkecáme. Já zkusím říct tak nějak základ a ty mi když tak poupravíš, doplníš. A poečka, nebo poečko, co se týká gameplaye. Gameplay je hodně zajímavý. Od Diablo se až tak neliší. Maximální level je 100. Drahokamy, gemy, džemy, říkejte tomu jak chcete, se používají jako skilly. Mají rozdílné barvy, červený, zelený, modrý a tak dál. Je tady že jo, pasivní skill tree, pasivní strom dovedností, který je, dá se říct, perfektně velký, perfektně rozvržený. Endgame vlastně obsahuje mapy, které dropují, kde se náhodně nalosuje místo a počet mobů plus, co budou mít za výhody ty moby proti vám. Což můžete vidět teďka v gameplay, vlastně vpravo dole, tam je ukázka jednoho z dungeonů. Hraje tam zrovna Chris, což je vlastně jeden z hlavních lidí, co na tom poječku dělají. Je to přímo jeho farma, ještě s jedním z členů, co to poječko dělají. Dá se říct, jakoby spíše v bodech, že základní skilly postava dostává jako odměnu za questy. Některé se prostě musí dropnout. Je to rozdělený na základní skilly a support skilly. Velmi zajímavá možnost je prostě vzájemné propojování základních skillů se support skilly. Díky této možnosti vlastně propojování skillů je hráčům daná vlastně taková volnost v tvorbě skillů. Skilly se vkládají do soketu, v brnění, ve zbraních, ve všem možném. A díky možnosti vylepšování itemů má i bílá věc ve hře svou cenu. K tomuhle, co se týká Diabla, já musím říct, že endgame Diablo zatím, dejme tomu, nemá, i když jak pro koho, pro někoho je endgame dropování těch nejlepších věcí, pro někoho je endgame, že dokáže hrát třeba na hardcore MP10. Co se týká skillů, tady je to, taky bych neřekl, horší, lepší, prostě je to úplně jiné. Ale to propojování těch skillů a dělání vlastně vlastních možností, dovedností, Goliášku, tohle je asi velká jakoby devíza této hry. Ano je. Ano je, tečka, amen, bratře. Je to určitě něco jiného, prostě tam můžeš si vytvářet vlastně co chceš. Takový komba vlastních skillů. No, vlastně komba. Určitě víc tě to baví. Protože to musí ti to prostě napadat, musíš na tom stavit nějaký čas, na to už na u Diabla prostě tam si běží, dostaneš prostě, pingne ti tam level, dostaneš skill, no a čekáš, že si ping ten další, aby si tam mohl hodit jako junu, prostě, nevím. Na druhou stranu musíme říct, že u toho poječka, ano, pro některý z vás to bude šok, pro mě to byl taky šok, nebyl, já jsem přeci nejlepší, každopádně musíte u toho myslet. V poječku je strašně moc věcí, které můžete pokakat a už se z toho nemusíte vrátit. V Diablu 3 toto není, což je na jednu stranu špatně, protože to je v uvozovkách pro každý malý dítě hra. Což je ale samozřejmě záměr, prostě přiblížit to masám. Uvidíme, co udělají datadisky a tak dál. Na druhou stranu je to škoda, protože Diablo 3 není až tak intelektuální, jestli se tak dá říct. Prostě je trošku škoda, že máte v úvozovkách všechno zdarmo. V tomhle poečku je nekompromisní svět, který vám nedá nic zadarmo. Prostě questy, tam se asi shodneme, questy jsou super. Dostanete quest, dostanete adekvátní odměnu v Diablu, dostanete goldy, který vám padají celou dobu. A slyším, že se ucluješ a směješ, no je to tak prostě. No je to tak. To prostě hovadina, co v tom Diablu prostě vymyslel. Ty odměny tam jsou úplně směšný. Aby se dostali na Inferno, prostě 800 goldů za quest, úplně. Tím si fakt můžete vytřít takový zadek prostě. Ano. S tolika goldama. A pojďme k disconnectům. Gameplay, disconnect. Co si budem povídat, tady poečko naprosto válčuje D3.
jelikož Disconnect vlastně následuje i hned a ne za nějakých 10 plus minus sekund. Každý člověk, vlastně, kdo hrál nějaký RPG hry, tak moc dobře ví, že v tomto žánru je 10% strašně, strašně nechutně dlouhá doba, během který se může stát spousta, spousta věcí. Goliášku, asi potvrdíš, že poečku se asi na Disconnecty v podstatě neumírá. Jsem tam, ale máš 99% šanci, že to přežiješ. Neumírá se tam vůbec, no. Znáš někoho, kdo umřel na Disconnect? Ano, kamarád, mu údajně se stalo, že když ho to diskovalo, tak ho to prostě, jak se objevil, byl na defaultu. Prostě na softu, no. Ale jako, nevím, to blbost. Pokaždý, když ti to odpojí, tak to prostě mě odpojit hnedka. Tak jo. Druhých zkušeností ještě, no. Já jsem to zkoušel tak 50 a pokaždý se mi to prostě povedlo. Já taky musím říct, že mě se třeba během fightu s bossem prostě spadla hra a probral jsem se nekompromisně živý. Další věcí, tady to když tak můžeš i okecat trošku, to já to beru třeba jako nevýhodu v tom gameplayi. A mě trošku vadí to, že když si switchnu slot pro zbraně, tak mi zůstal skill bar. To znamená switchování například mezi mílíčkem a lukem není až tak bomba. Protože když budeš mít jako only mílíčko skilly a přepneš na luk, tak budeš akorát běhat dokola a držet dohonit čas a budeš doufat, že přežiješ. Je to mým nubáctvím, že ty hře nerozumím, nebo to takhle prostě funguje? Dobře to tam funguje. A myslíš si, že je to dobře nebo špatně, že když už je tam switch a mají ty skilly takhle nastavený, že by se to mělo switchnout, pamatovat si to? Myslíš si, že je to taková nevýhoda, kterou se třeba do budoucna vyladí? Nevím, jestli to budu chtít vyladit, ale myslím si, že jako nevýhoda to není. Prostě ta hra je nějakou prostě nějaké těžká. A pokud zatím to jakoby není moc ulehčení. Kdyby se tam hodili, hnedka by si tam mohli prostě týpci běhat s dvouma zbraněmi magickýma, kdyby měli problémy, tak by si switchili jednu zbraň. Skilly by se jim přehodili, byli by šťastní a mohli by prostě kusit dál. To přijde, že tady to je takový zase velký ulehčování prostě. Já bych se tam nedával, no tak. No já si teda pak zeptám, na co je tam vlastně switchování teda zbraní, když se ti nepřepne ani nějaký primární skill? No musíš mít jaký gemy musíš mít prostě daný v té zbraní. Mm-hmm. A jaký gemy prostě musíš mít daný v té jiný zbraní, aby se ti měnilo pokaždý nějak. Nebo já nevím, teďka přesně jak to funguje, já to moc nepoužívám. A nějak tak to funguje, no. OK. To nějak bylo... Další věcí v gameplay, teda já jsem ho zařadil do gameplay, možná tam až tak nepatří, přijde mi, že příběh není silnej, přijde mi, že příběh v podstatě vůbec není, i když tam je. Nějak jakoby moc lidí ten příběh nepřitahuje, v podstatě to funguje jako po 5-6 letech hraní Diabla 2, kdy tě jediný, co tě zajímá, že tě ten úkol, který je questovej, přitáhne k nějaký NPCce, ty ho odevzdáš, dostaneš odměnu a jsi rád. Příběh je asi možná jednou z největších nepřátel zatím poečka, co myslíš? Nejslabší možná věc úplně. To asi jo. Ten příběh tam je prostě jenom, aby tě vlastně trošku seznámí s tím, co si tam vlastně děje, že vlastně na začátku jsi vězeň. To loď vlastně z toho skota se jedině zachrání, no a pak se tam taháš, pomáháš různě těm lidem a řešíš jim jejich problémy, no, jako moc. Že příběh tě v podstatě no. Dovádí z bodu A do bodu B. No. OK. Jedna teda z mála věcí, co v poečku je hnusná, z mýho pohledu od prvního okamžiku, je příšerně taková kostičkovaná mapa, ve který mi strašně dlouho trvalo, než se vnímám. Mapu by to asi chtělo vylepšit, přece jenom ta mapa v poječku je v úvozovkách, no proč v úvozovkách, z mého pohledu je horší, než byla před 10 roky v Diablo 2. Na tý by to asi chtělo trošku zapracovat, ne? Třeba na možnosti jí zesvětlit, trošku zprůhlednit víc, nebo naopak opačně. Si myslím, že by měli, no, udělat něco s tou mapou. Ta mapa je fakt hnusná. Pokud zapněte mapu a budete mít přece obrázku, tak se vám může s větší pravděpodobností stát, že vás prostě sejmou, kde když běháte ještě v nějakých prostě temných lokacích, jako to je prostě strašná ta mapa. Na druhou stranu výhoda je... Tam máte vlastně tečku mezi doma
a tam jsou vlastně, jak tam, jsou tam udělané takové jakoby skály. A mezi těma skálama je někde udělaný průchod, vypadá to, jak kdyby tam byl prostě most přes to, je to fakt vlastně udělaný, jo. To je možná ale dobrý zase, ale někde se to hodí. Mapa je udělaná tak, že prostě jsou vidět jakoby skály všechno, průchody mezi různýma dírama nebo mosty jsou označený žlutě, a vy jste na těch mapách označený žlutýma a zelenýma křížkama, jestli se nepletu. A ale na druhou stranu výhoda té mapy je, že přes ní jde běhat, což bohužel v Diablu nejde. To super, je velká škoda. No, co se týká Diablo 3 a gameplay, to všichni známe, takže to vememe hodně rychle. Budeme to brát z pohledu hráčů, kteří tu hru hrajou opravdu skoro každý den 8 měsíců. A takovýhle hráč vám přibližně řekne, že ze začátku je zábava procházet všechny akty a udělat všechny achievementy, ale potom jako co dál? D3 prostě nemá momentálně v podstatě žádný endgame, aspoň teda takový ten endgame, který se jakoby mainstreamově očekává. Samozřejmě každý z nás má ten endgame posunutý jinam. Maximální level 60, skilly se otvírají postupným levelováním, což je na jednu stranu dobře, ta hra vás s tím seznámí, řekne vám a ukáže vám, prostě vás jakoby vede za ručičku, je v tomhle hodně fajn, že prostě to přiblíží všem. To poečko, to vás prostě hodí do světa a říká, prostě bouchne vás pěstí přes křicht a řekne nažer se. Pokud nezajdete na nějaký stránky, kde se něco nepročtete, tak v tom poečku asi budete dost ztracený. Což je, může se to brát jako nevýhoda, spousta hráčů to ale bude brát, hlavně těch starších hráčů, těch pařanů, starých RPGček to bude brát jako výhodu. Sám si vzpomínám, že bývaly RPGčka, kde nebylo vůbec nic. Jste neviděli vůbec nic, neukazoval vám to mapu, nic, a museli jste si prostě dojít až na konec. To byly to takový nekompromisní hry, které měly strašný problém získat hráče, což bych řekl, že je takový trošku případ poečka. Je strašně poměrně dost těžký, pokud nemáte partu lidí okolo sebe, co už to hrajou, do toho proniknout, ale jakmile do toho poečka jednou proniknete, tak asi budete dost spokojený. To Diablo je v tomhle ohledu hodně user-friendly, prostě vás provede celou hrou, což je dobře, ale musíme doufat, že v datadisku přibudou nějaký výzvy, něco hodně těžšího a tak dále a tak dále. No a pojďme na další věc. Tady Goliášek bude mít velký prostor, pokud bude chtít. Pokud to nezabije nějakou jednou odpovědí, něco jako ano, ne. A to je hra v partě. Poječko, tam je hra až 6 hráčů v partě, což je fajn. Při více hráčích se hra, ale možná díky přehnaným efektům některých kouzel stává nepřehlednou. Říkám jenom některých kouzel. Samozřejmě je to ještě beta, je to ve vývoji, takže uvidíme. A díky vlastně možnosti, ale přesně popsat činnost, co dokáže, tak velmi lehce se dá sehnat parta v public game hrách. Je tam taková nástěnka, kde prostě můžete napsat, jsem Pepa a chci zabít Vojtu, kdo mi pomůže. Můžete napsat cokoliv, prostě je tam taková nástěnka v každém mapě, což je, nebo v každém městě, což je asi hodně fajn. Mohu bys, Goliášku, říct něco o hraní v partách, jaký je třeba rozdíl mezi Diablo 3 a proč teda třeba i ty hráči nemluví a podobně? Tak rozdíl mezi partami, mě tam nepřidá nějaký moc jaký velký rozdíl. No. Pokaždé, když se ti připojí někdo nový do party, tak se ti zvětší prostě, myslím, nevím teďka, jestli hápka mobu nebo damage určitě se zvětší. No a výhoda prostě těch fight je logicky pomáhání se mezi sebou. A to jestli si pak poječku, tam se většinou, jako když hrajete v party, tak se většinou jakoby mluví, no. Tam o tom, pokud nehrajete s jakýma public hráčema, který vůbec neznáte. Když jsme u těch publiků, ty publiky jsou na poječku fajn, jsou dobrý, nebo je tam spousta trotlů? Jsou dobrý. A někde se stane prostě, že potkáte jakýho blbečka, který vám to tam kazí, no, nebo já nevím, jak to mám. Proto poječko možná to můžeš potvrdit, asi mluví to, že ty hráči do téhle hry, když už do ní proniknou, tak to nejsou v uvozovkách takový ty náctiletý blbečkové. Ale prostě tuhle hru, aby člověk pochopil, musí být trošku zkušenější hráč a to možná je takový jakoby i příjemný filtr na ty voly. No, hrajou to prostě lidi, co mají mozek na hlavě a nebo lidi, co nemají mozek a umírají. Ty, co tam
No, ty co tam mají, tak většinou umíjají a stěžou si na každou blbost prostě těch tam. Prostě která tam je, no. Co bys řekl, co bys řekl k tomu, k těm efektům a všemu? Myslíš si, že se na to, nebo umírá se na ty přehnané efekty v poečku? Já si to ještě to nestalo, ale myslím si, že jako se jí umírá. Protože jakož někdy stát, že tam prostě naběhne parta prostě typku, který budou mít to ten, který bude kásti pavouky. Taký Spark vlastně pavouky. No, oni vám tam budou vybrat pod svýma, nic neuvidíte, najednou se vám to může i zasekat, protože jelikož je to velká prostě zátěž na ten systém. No a pak tam můžete klidně i umřít, protože ta parta vás tam může klidně nechat a pak doběhne nějaký jeden zaběhlík a zapíchne vás tam. Zapíchne vás tam. Já doufám, že jste Guliášku rozuměli, protože začíná, jak má ve zvyku, zrychlovat v tempu mluvení. Takže když tak my to zpomalíme na záznamu. No, asi. No a co se týká D3, tak hra má pouze 4 hráče v partě. I když v betě byl bug, kdy hrálo 5 hráčů, ale tam to bylo, co se týká efektů, fakt dost peklo. Dá se říct, že i díky vlastně přehnaným efektům skillů se hra stává poměrně nepřehlednou. Při hře například s Wizardem, používající třeba skill Blizzard, je hra nepřehledná už třeba ve dvou hráčích. Dost často se vám s tím Blizzardem, pokud ten daný hráč to může spamovat, může stát, že fakt vidíte prd. A v současné době se dá říct o public hraní, že naprosto, když teď se to trošku zlepšilo, ale stále se dá říct, že je dost nepřehledné, poměrně málo využívané a musíme doufat, že ten připravovaný systém tagů to snad trošku zlepší. Goyashi, tebe se zeptám, myslíš si, že ty tagy pomůžou dost té hře, anebo si myslíš, že ta nástěnka jako je v poječku, kdy fakt napíšeš přesně, co chceš, že je prostě lepší? Nástěnka si myslím, že je hodně lepší. Tak jo, to bylo rezultat. Je to hodně prostě ulehčení, prostě napíšete tam, co chcete, přijde nějaký prostě chlápek a připojí se k vám hnedka. Možná by bylo dobrý říct, já jsem to na začátku trošku opomněl, že poečko v podstatě vydává část lidí, co dělali na Diablo 2, byli nespokojení s tím, kam se Diablo 3 vlastně ubírá a chtěli si udělat prostě hru, která bude prostě v novém kabátu D2, takže si rozhodli, založili tady tu novou firmu, nabrali lidi, ten tým je myslím teďka, ten hlavní tým je má myslím kolem 18 lidí a v podstatě hra se dotuje vlastně z příspěvků hráčů. Takže v uvozovkách fungují něco jako naše PD. S tím, když jste nás nepodporovali, tak ta PD tady není, protože vlastně z vašich příspěvků se zaplatil web prostor a všechno s tím spojený. Proto i proto říkám, že PD je vaše, naše, hlavně ne jejich a určitě ne jeho. Ale to bylo jen tak, to bylo trošku takový emový lev. A pojďme se podívat na obtížnosti, nebo na obtížnosti her. A poečko, tam se líbí se hodně lidem, že respektive třeba budu mluvit za sebe, nebo tak nějak obecně, že co jsem stačil poznat, tak je mnohem těžší. Musíte hrát rozvážněji, než jak je tomu teďka v D3. A pak taky to, že v poečku hrajete prostě od úrovně 1. V D3 se dá říct, že začínáte hrát až od té 60 vejš. A po té vlastně, až co se dostanete do té poslední čtvrté obtížnosti. V té D3 možná necítíte, aspoň po těch 8 měsících, takovou tu radost z toho progresu, jako v poečku. A prostě jen snížíte, dá se říct, monster power, pokud hrajete třeba na desítku a jedete dál a dál a dál. Je tady nutný říct, že tenhle ten problém, že hra začíná od určitého levelu nebo od určité hranice dosažení nějakých výsledků, to je problém globálně v celkově ve všem. Když budeme brát třeba mé milované Guild Wars 1, tam jste teda, to byl stejný případ jako poječko, tam jste byli rádi, že jste se někam dostali, dosahovali. Ale ta hra byla vlastně jeden velký tutoriál pro PvP.
A pokud jste neměli poodmykané všechny skilly a u Elitek jste museli ty skilly lovit v různých mapách, tak vlastně ta hra v uvozovkách začínala až po dosažení maximálního levelu a sehnání všech skillů a tak dále. V Lineage to samé. Pokud jste v Lineage neměli, dejme tomu, 75 plus nebo třetí přestup a 80, tak ta hra v podstatě nebyla. A najednou po 80. levelu najednou se vám otevřel úplně nový svět. A momentálně Diablo takhle funguje. To neznamená, že je to špatně, prostě takhle funguje, takovouhle cestou se vývojáři dali. Opravdu nejde říct, že je to špatně, ale zároveň nejde říct ani, že je to dobře. Záleží na každém zvlášť. No. A Poečko teda samozřejmě, nebo Poečku nahrává velký fakt, a to je, že se podobá legendárnímu, oblíbenému, prostě Diablo 2, je vlastně vyšlo zdarma a až vyjde, tak bude taky zdarma. O tom, jak vlastně Poečko, z čehož je a tak dále, si povíme trošku později. No, dále se samozřejmě hráčům líbí, že jsou často updaty, což navozuje mnohem větší pocit, že se tvůrci mnohem více snaží hru vylepšovat než D3, že jsou schopní udělat jeden patch za 3 měsíce. A to jenom kvůli, teďka cituju jednoho hráče, a to jenom kvůli tomu, aby si lidi řekli, ty krávo, obrovský patch, spoustě změn, já se snad k tomu D3 vrátím a začnu znovu hrát. To si spousta lidí říká, jestli si to nemyslíte, prostě je to tak. Samozřejmě, ale opět, už jsme u toho problému takového, že Poečko dělá prostě o hodně menší tým, ty změny neprochází tolika korekturama, tolika opracováním, propracováním, promýšlením. Prostě ten tým Blizzardu je tak velký, že to musí zkontrolovat strašně moc skupin. Poečko je v tomhle právě stejně jako Diablo 1 nebo 2. Ty peče můžou vycházet strašně často a strašně rychle. To je obrovská výhoda Poečka, že za sebou nemá ten konglomerát obrovský. No, dále se spoustě lidem líbí přístup tvůrců, podobně jako například ArenaNet, která dělá Guild Warsy. Ty vývojáři Poečka se snaží naslouchat mnohem více hráčům a komunitě, než tomu bylo před nějakým časem od Blizzardu. Naštěstí Blizzard, samozřejmě už pro nás naštěstí, už taky mění ten jejich přístup a má to prostě celkově ten kladný přístup, kdy lidi z Blizzardu nebo i z firmy, co dělá Poečko, naslouchají hráčům. Má to vliv v tom, že se cítíme, je to taková příjemnější atmosféra, která se kolem té hry tvoří, když vývojáři diskutují s hráči. Další věc, teďka trošku víc k té obtížnosti Poečka, hra je dost komplikovaná. A musíte dělat daleko víc rozhodnutí, co se týká vybavení a skillů, než v D3, což je dobře. Ale na druhou stranu to znamená taky to, že prostě pokud nebudete číst nějaký fora a vyloženě nepojedete totální kopii, tak se v podstatě hnedka na začátku smiřte s tím, že vaše první postavy nebudou stát za nic, než si ošaháte ty mechaniky, naberete nějaký ty zkušenosti a získáte rozhled. A tady na to poslední, co jsem řekl, Goleáši, máš nějaký osobní příhody z natáčení, je fakt, že pokud nekopíruješ a jestli jdeš něco svýho, že prostě velice záhy můžeš zjistit třeba na 40 levelu, že ta postava je úplně na prd a je strašně velký problém to předělat, že to chce používat dopředu kalkulátory a promýšlet ty postavy. Já jsem u toho, že já si vymyslel nějaký svůj build, ale většinou si ten build jakoby nevíde, že je tam prostě pár hodin, který se pak jakoby hodně těžko mění. Zkoušel jsem si vymyslet různý buildy na tepláka, ten co jakoby ten plás. No a zkoušel jsem si vymyslet na oheň prostě, na fire, no. Jenomže ke konci, jak jsem šel tím aktem, dostal jsem se na druhou obtížnost, tak jsem začal prostě dávat strašně malý damage do nich. No, jelikož oni měli čím dál více resistů a já jsem neměl jakoby žádnou penetraci prostě. No tak chtěl změnit vlastně na cold. Tak jsem si to změnil, ale to mě to prostě nějaký respect pointy a musel jsem si do toho dát ještě různý kameny. Takže on to není zase tak se pak mě na konci, zůstane nějakým 50. levelu, no. Ale v Poečku je asi fajn to, že
i když velice špatně jdou získat vlastně takový předměty, které padají, nebudou koupit od obchodníka, ale velice draze a komplikovaně, že nakonec bys ten build byl asi schopný předělat, ale co jsem slyšel od hráčů, když jsi na 40, tak je asi lepší tu postavu začít novou, než se to snaží předělávat. To asi ano. To fakt asi. To bys musel to strašný mění na hodin, abys to nějak nafajnil. No to by bylo fakt lepší se nějak spinnout postavu. No. To ano. Takže se vám může stát, že prostě vaše první postavy budou stát za prd. Samozřejmě nemusí. Může. Pokud pojedete na, pokud jste ten typ hráčů, což já osobně schvaluju, že si první typ svý postavy chcete vošát, chcete si jet nějakou svoji vlastní cestu a třeba i najdete funkční build, ne že ne, ono to jde, ale, to mě teď jsem si vzpomněl na jednu věc, totiž OPOčku se říká, že má obrovskou rozmanitost buildů, který ty obtížnosti jsou schopní procházet a dělat jak úplně v klidu, jak chtějí. A že Diablo jich má strašně málo. Ale já když jsem se nad tím zamyslel, tak mně to přijde, že Poečko a Diablo si v tomhle nemůžou říct ani Nio, jak se říká. Aspoň teda doufám, že se říká Nio. Podle mě těch cookie cutter buildů, což jsou jakoby buildy, který prostě takový ty mainstreamový buildy, který hrajou všichni, protože jsou vyzkoušený, tak podle mě zas taková rozmanitost těch buildů není. Jako Kryparian ukázal pár buildů prostě na Diablu a všichni je jedou, to je příklad, tak ukázal pár buildů na Poečku a taky je všichni jedou. Takže má otázka bude znít, opravdu je to tak velký rozdíl mezi Diablem 3 a Poečkem? Z mého pohledu moc ne. Co myslíš, Guliášku? Ano, tak asi není moc velký rozdíl, ale možná i větší je u Poečka, tam máš prostě, nemáš to tou hru daní, musíš to udělat sám, nevím jak to jinak popsat. Chápu, prostě máš možnost si jet vlastní cesty, no. A nebo otázka... se podle něho prostě poučit nebo okopírovat prostě ten build. Jasný, poučit otázkou jeho. Zůstává na konci, jestli budete mít to štěstí na equip a na všechno, aby se vám to podařilo úspěšně uhrát nebo ne. I když musím říct, že tím jak Blizzard, když pomineme, jestli je to moc silný nerf nebo moc silný vylepšování, když pomineme tyhle ty věci, tak vzhledem k tomu, jak Blizzard posiluje různý málohraný skilly, tak se asi taky blízká, bych řekl, na lepší časy některým těm skillům, zvlášť dneska jsem říkal, že Ray of Frost bude mít boosty, to asi se shodneme prostě na tom, že v úvozovkách je to tak nějak 50-50. Souhlasíš s tím? Já si myslím, co dělají v tom Diablu. S těma skillama a se vším, vlastně. Tak to všechno to dá prostě do toho, že to všechno drasticky ulehčují. Místo toho, aby našli ty hlavní skilly, které prostě vyvolávají ty největší prostě damage, největší healování, či prostě tak oni nerfnou. Oni posílí ty ostatní skilly, prostě, které se nepoužívají na tu stejnou, na to stejný level, jako je ta OP prostě věc, která je teďka. No a jelikož bude ta OP věc, bude vlastně silná, tak budou chtít znova povýšit prostě ty skilly, které jsou slabý, ale takhle se to bude pořád vlastně zvyšovat. Je ty skilly silnější a silnější. K tomuhle musím říct, no. Tomáš, pravdu, je to strašně divný. Oni totiž první nerf udělali tak, že zesílili ty nejsilnější. Potom to udělali opačně a ty nejsilnější stáhli ke slabým. A potom zase ty slabí stáhli k nejsilnějším. Takový zvláštní pimpok tom by zahrnil. Mně to připadá, kdyby prostě tam sešli, no je tam do práce dolů, hodí si prostě papírku do killinku a řeknou, hele hoši, tyjo, dneska si vytáhneme, dneska jim dáme třeba 500%, ne? A všichni jo, tak jim to dáme zkus. A řeknou, no tak za týden jim to zase jakoby nerfne, nebo jim tam dáme ostatní skvěl, aby měl taky 500% damage navíc. Že takhle jakoby to nějak dělají, ale já vůbec jako... Jinak jiná podstata v tom možná ani není. To je dost možné. Jelikož ještě dělají ještě jednu tylca, myslím si, že nefu prostě hápka u mobů. Ty budeš jim prostě čí damage, takže si tam proběhneš, posekáš tam ještě víc mobů. A řeknou, no, tam dáme 10 MPček, zase tam mají 10 a zase to všechno nefnou jim hápka. A tím se dostávám prostě k tomu, že to bude za chvíli.
mastit. Na druhou stranu, Guliášku, ty ani já, co se týká hardcore, softcore, nebudeme soudit. Nejsme s tím, no jasně. Tak. Nedáváme desítku a samozřejmě, oni totiž tyhle ty, všechno, co říkáš, je samozřejmě pravda. Ale my nevidíme dál, nevidíme do budoucnosti Blizzardu. Ono je dost možné, že tyhle ty úpravy nějak seřezávají přípravu k něčemu, o čem my nemusíme mít ani tušení. To je možný. Možná přivezou na jednu databě a hodí tam všechny opravy a řeknou, no hoši, teďka si to zaplatíte a budete tam mít všechno, co jste předtím neměli. To je to asi dělat. To je dost možný, na druhou stranu si to nemyslím, že by to takhle bylo až úplně, protože Blizzard přece jenom už nějak funguje nějakou dobu. A ta ano, politika ten, podle mě v tom Diablo 3 je úplně stejná jako v ostatních. Možná jo, ale tady na tom tým, který to Diablo 3 dělá, tak to jsou myslím, že plný, no nechci říct úplně zelenáči jako v tom, ale myslím, že jsou. Zatím si s tím hrajou, prostě s tou hrou. To máš naprosto pravdu. Ty lidi v Diablo 3 jsou strašně chytrý a nadaný, ale nemají zkušenosti s touhle hrou a pomalinku je získávají a když se něco učíte pomalu od znova, tak to prostě trvá. Tak jo, pojďme na další věc. A tady je to myslím jasný. Příběh. Poéčko, co říci o příběhu? Příběh to je asi největší průšvih. Jako ano, děj tam nějaký je, ale najít ho bude asi nějaký ten měsíc, možná rok. Najít ho bude možná trošku problém. Na druhou stranu, opravdu hrajete podobné hry pro příběh? No já třeba osobně ano. A co se týká Diabla 3, tak prostě krátký filmy spojený s obrázky prostě tvoří super příběh, který provází Diablo 3. D3 vlastně zakončuje tu trilogii a po datadiscích budeme mít o této sérii vlastně konečně jasno, jak to celý je, jak to celý bylo a možná jak to celý bude. A pak už nám nezbývá, než čekat na nějakou texturovou high kvalitu HD verzi prvního a druhého dílu. Třeba, já bych ho přál, a vůbec čekat prostě, co bude dál. Každopádně, jak je příběh podávaný, je dle mě naprostá špička, vzhledem k tomu, o jaký typ hry jde. A tam se Goliáš asi shodnem, že D3, co se týká akčních RPG, protože takhle je označována, že to tak neznám lepší hru, která by měla takhle skvěle prezentovaný příběh. Jo, tam ten příběh je úplně toho Diabla. Ty filmy a to prostě, jak je to propojený mezi sebou, to je fakt hezký. No. A patříš to fakt ještě, asi jiná hra nemám teďka ještě. Patříš ještě mezi hráče, kteří se rádi kouknou třeba na tu poslední animaci po zabití Diabla nebo takhle? No, to asi patří. Pokaždý, když mi tam běží nějaký cinematisk, no, prostě to video. Tak se pokaždé nekouknu na celý prostě, no. OK. A teďka docela zajímavá věc. Jinak nebojte lidi, už se pomalinko blížíme ke konci. Základní věcí každé hry je obchod. Pokud chechtáky nešustějí v rukách, za ušima a všude, tak prostě to nefunguje. Čili komodity a obchodování. Co se týká poéčka, poéčko navazuje na D1 a na D2, Diablo 1, Diablo 2. Je to takový netradiční řešení, ve hře nejsou goldy, nebo žádný vlastně podobný platidlo a i bez toho se jde dobře. V podstatě je tam smluvní obchod, komoditu tvoří různé věci, co padají. Dokonce třeba i obyčejný sportálový svitky, za ně můžete koupit některé věci, což je hodně dobrý. To asi hodně pomáhá tenhle ten systém bez goldů, nebo ani ne tak bez goldů, jako systém bez aukčního domu a podobně, hodně napomáhá tomu, po čem Diablo 3, nebojím se říct, drtivá většina, možná 100% hráčů volají, a to je takový to sociální cítění, prostě komunikujete s hráčem a navazujete kamarády, navazujete přátelství nebo jenom parťáky do hry. To je asi obrovská devíza toho poéčka. Goliáši, mohl bys trošku v nějakým slušným časovým intervale vysvětlit trošku ten obchod, aspoň tak jakoby nakouknout pod pokličku? Nakouknout pod pokličku, no tak to je... No, v tom Path of Exile, to já můžu napadat
dám příklad svitky identifikační, přes který se identifikujete prostě i. Ty svitky můžete vyměnit za teleportační svitek, kterým se vlastně teleportujete. No a takhle to je dál. Tady ty svitky pak měníte za Orb of Chance, který vám hodí dáma, můžou vám z itemů prostě udělat rarovku, magický item, anebo prostě takovou unikátku. No a tady ty všechny itemy se dají obchodovat mezi hráčem a většinou se to vyměňuje buď za všechno se vlastně může vyměnit. Může se to vyměnit za gemy, může se to vlastně vyměnit za ostatní ty kameny a svitky, které tam jsou. Tady to... Prostě je to takový ten směrný obchod, no. Kde tady se používal ještě možná... v celověku. Promiň, že jsi to zaskočil. Ne, to... Já, než bych to zapomněl, v tom poječku je asi jedna skvělá věc, která se Blizzardu na Diablo 3 hodně nelíbí a spousta hráčů to bere jako nesportovní, opravdu hnusný chování. Bohužel tady musím trošku nekompromisně říct, že některý streamři na některých stránkách doporučí tyto věci dělat. Já vám rozhodně říkám, nedělejte takovýhle věci. V poečku to takhle fungovat nemůže a to je, že umělé hráči snižují cenu nějakého předmětu, aby prostě, jakoby podvodem vytáhli z lidí, prostě dáte prodávat 300 gemů po 500 místo po 1000, spadne cena, nakoupíte a pak se na tom obohatíte. Je to dost hnusný, dělají to velký korporace ve světě a myslím si, že do her by se takovýhle ošklivý praktiky zavádět neměly. Hráči by měli být fair play a mně se strašně líbí, že takhle snižování jako těch cen v poečku nejde dělat. A jsem za to strašně rád. A trošku doufám, že tohle v Diablu nepůjde. Protože opravdu snižování takhle umělým způsobem cen, tím podvádíte, můžete si tomu říkat, jak chcete, u mě to prostě podvádění těch normálních hráčů, kteří tomu nerozumí a slepě to prodají za tu nižší cenu. Vy se pak smějete a oni pak mají oči pro pláč, protože nemůžou manželce koupit auto, že jo. Takže... MacPay vám tam něco pojadil. Fakt jako lidi, je to nefér, není to fér, je to docela unfair a opravdu nedělejte to, chovejte se slušně, ono se vám to jednou vrátí. A k tomu, takže v podstatě vám spadne svitek v poječku. Když vám těch svitků padne 5, můžete koupit nějakou věc. Těch věcí uděláte 5 a za těch 5 věcí můžete udělat další jednu. U obchodníků je spousta věcí, které jdou kupovat za svitky, které povýšíte a jedete dál a dál a dál a dál. Takže na konci z obyčejného jednoho blbýho svitečku můžete v podstatě dostat na konci dlouhého průběhu, třeba během několika dnů, můžete dostat nějakou skvělou věc, kterou pak můžete vyměnit za třeba nějakou skvělou zbraň. Prostě to handrkování od ceny je, uber mi tamhle, ale co kdybych ti přidal tenhle skill, prostě takový ten kontakt, na co jsme byli ve dvojce zvyklí, ten tam je a je to super. No, co se týká trojky, Diablo trojky, no, co říct, hardcore hráči, nebo většina hardcore hráčů si věci dává mezi sebou a dokonce i přišli s tím, že nekupují v aukčním domu a někteří dokonce přišli s tím, že tím stylem, jak to padá, tak vlastně si neberou ani od spoluhráčů, jedou si čistě na svý, aby prostě nebyli totálně nabušený, aby měli nějakou výzvu. Sám Blizzard říká a uvádí, že chce odprostit hru od toho aukčního domu, že nepočítali s tím, že to pojede tolik lidí. A já jim tohle věřím, že je tady i, proč by vlastně spousta lidí, musím říct, teďka mluvím trošku šíleně, ale spousta lidí říkala, na fórech, na streamech všude, že Blizzard to dělá pro prachy, že to chce z nich vymlátit a proto je aukční dům a tak dál a tak dál. Ale to trošku nekoresponduje s tím, co Blizzard říká a co se snaží dělat a to je, že chce ten aukční dům jakoby odstavit na druhou kolej, že se z něho snaží vymanit, že dělají věci, které nejdou na aukci prodávat a tak dál a tak dál. Takže v tomhle Blizzardu za prvým fandíme, aby se jim to povedlo, aby hráče vymanili z toho aukčního domu. To je určitě dobrá věc a přeju Blizzardu, ať se mu to podaří. No a z těch komodit a obchodování jedna z posledních hodně důležitých věcí je customizace a craft. A tady musím říct, že v poečku
Co se týká customizace, teď budeme brát, jako jak vypadají postavy, skilly a takhle, tak se provádí, když to někdo jaši oprav, ale pokud jim tak se provádí pouze za donate, že postavy budou tančit, no, kterými se dají barvit a takhle, jasný. Hmm. No na druhou stranu, v D3, tam ty customizace jako taky moc nemůžete. Můžete si tam jako postavičku do něčeho oblíct, něco málo obarvit. To není žádná. Tak jako dá se říct, že tohle customizace jakoby do určitého stupně máte ji zdarmo. Časem Blizzard, Travis Day už jasně řekl, že budou, že přibydou další věci. Možná si dočkáme velikosti postav, uvidíme. Každopádně Blizzard na to maká v poečku, protože je to free a musí se nějak financovat, tak je to udělané takhle. Ale to, že se vlastně ta customizace provádí pouze za donate, tak ten donate je udělaný tak, aby vůbec neovlivňoval hru. Takže můžete být dobrý jako ten, kdo do toho vrazí prachy. Je to úplně stejné, koupí si prostě jako v Guild Warsech, koupí si prostě jenom hezčí šaty, jenom hezčí účes, ale prostě když to bude hrát jako lama, tak s tím chcípne. Nějak to neovlivní, což je výhoda. No a co se týká craftu, tady já jsem o tom mluvil s Alexíkem, nebojím se říct, že všichni, co se týká craftu, co hrají poječko, třeba tady na Mamblu, řeknou, že craft je v Diablu poměrně na prd a dá se s tím poměrně souhlasit. A pak řeknou, že craft nebo dělání věcí celkově je v poječku uchvatný a skvělý. S čím se dá taky souhlasit, ale musím říct, chci k tomu říct, že z mého pohledu je poječko a Diablo 3 na craftu úplně stejně. A vysvětlím vám, proč si to myslím. Já neříkám, že je to správně to, co říkám. Můžu se absolutně plést, říkám to předem, to je čistě můj názor. V Diablo 3 musíte sbírat věci, rozeberete je, z nich máte ingredience a pak něco stavíte. Jestli se vám to povede nebo ne, toť otázka. V poječku je to v podstatě podobné. Tam vezmete třeba bílý item, který má díry, co chcete, a pomocí různých kamínků a podobných věcí, co vám napadají nebo si vyrobíte, prostě ten item zkusíte v uvozovkách jakoby napustit. A uvidíte, jestli se to povede nebo ne. Když se to nepovede, můžete zkusit pomocí nějakých dalších gemů nebo prostě různých věcí zkusit reroll a jestli se to povede líp. A já chci říct, a že v tomhletom ohledu mi to přijde jakoby stejné. Mně přijde v podstatě, je to jenom jiný způsob. V craftu musíte vzít, rozebrat věci a craftnete a nevíte, co z toho vyleze. V poječku vemete jiné věci, můžete ovlivnit třeba počet soketů, můžete ovlivnit, jak ta věc vypadá, což je super, ale v podstatě taky nevíte, co z toho vyleze. Jestli se kleáši pletu, jde tam nějak ovlivnit v poječku, co všechno to bude mít? Myslím, že jenom jeden stat, ne ten hlavní. Jakoby. Asi ano. Nevím, jestli se to učí nějak teďka jakoby v levelu. Jestli čím vyšší level máš, tak tím se ti tam může dát jakoby jiný stat. To vůbec teďka netuším. Nějak je to nějak tak jakoby... Sjednocení se teďka jakoby uvěděl, no. V tom Diablu a v tom poječku. Však máš jakoby náhodně, máš to tam nějak... Sledem, myslím, že určený. Ale co se musí nechat poječku je, že opravdu můžete vzít jakýkoliv item, co se vám líbí no, a z něho si udělat vámi požadovanou super věc, což je skvělý. Protože v Diablu 3 prostě tam vám padne 63 a vy si prostě vemete a můžete v tom vypadat prostě jak mravenečník po lobotomy, jo. Ale prostě to nosíte, protože je to nejlepší. No, to byla teda, jestli nemáš ke customizaci a craftu nic do Diabla nebo do poječka, tak já bych to nějak sesumíroval na závěr. Udělej to, AJ. Okej, AJ to udělá. AJ poslouchá Goliáše, AJ být hodný. Takže, tak se tady tak jakoby na závěr trošku dáme dohromady. Klady poječka. Skvělý, dobře promyšlený a rozsáhlý strom pasivních skillů, který zajišťuje unikátnost buildů. Bohužel nevždy funkčních. Další věcí, bezvadný systém skillů a princip jejich používání. Tady se autoři hodně inspirovali Final Fantasy 7 například, kde to perfektně fungovalo. Další věc, jedinečný endgame v podobě zábavných map. Další věcí, hra je těžká a pokud na to přistoupíte, je zábavná od začátku až do konce. Další klad, herní měna v podobě různých orbů nebo prostě nějakých věcí, co padají.
Další klad, který je hodně, jak už jsem říkal, je to hodně o tom sociálním cítění hráčů. Smluvní obchod mezi hráči, žádné aukce. Další věc, mnoho aktů, sice ještě ne hotových, ale v budoucnu jich má být až nějakých 10 a měly by zajišťovat velice dlouhou hratelnost. Další super věc, odměny za splněné questy v podobě bodů do pasivní skillu nebo v podobě raritních předmětů, po případě skillu. Má to taky má to velice dobrý princip kraftování, včetně pomocí orbů. Má to super atmosféru. Jestli se dá říct, tak klad je i to, že každý týden je v podstatě novej patch s obsahem do hry a hra je free to play, kde si ale nekupujete umění ani skilly, kupujete si pouze design věcí, vzhled. Zápory boječka by se našly asi 3, jestli se dá říct úplně zápory. Momentálně naprosto nezajímavý, nezáživný příběh. Další věcí, a to záleží, jestli jste ta strana A nebo strana B, občas je hra až brutálně obtížná a jste nucení hledat pomoc jiných hráčů, a nebo buildy, co hrají každý a jsou odzkoušené. A třetí takový zápor by se dalo říct, že jsou absolutně příšerní vzhledy charakterů. A aby vypadali k světu, musíte zaplatit pár dolarů za estetické vylepšení. Celkový vlastně ty dojmy ze hry, tak Path of Exile vás uvrhne do temnoty. Monstra, který většinou ani nevidíte, se prostě okolo vás chlukujou. Takovýhle pocity jste mohli zažívat, když jste třeba poprvé vstoupili do katedrály pod Tristramem. Dá se říct, že žádný z klonů Diabla tohle ještě nedokázal, žádný Titan Quest a Torchlight tuhletu husí kůžu nedokáželi udělat. Další dojem z té hry je, že se nedá popřít podobnost se systémem, jak jsem říkal, jako měl Final Fantasy 7, ale genialita je právě v té kombinaci, kdy už s tím přišli Japonci před nějakým 95. roku. Poečko se jinak jakoby netají tím, že vykrádá věci ze všech možných a přidává do toho ještě své věci. Myslím si, že Poečko se v tomhle ohledu nemá za co stydět. To, že vykrádá věci, je jenom ku prospěchu této hry. Další, identifikační svitky jako měna. Úžasný nápad, najednou máte před sebou další rozhodnutí, zda si identifikujete nalezený předmět, nebo ho prodáte neidentifikovaný a za svitek si koupíte něco jiného. Je to prostě takový dobrý způsob, jak zlikvidovat zlato ze hry. Další věc, tahle hra není pro nováčky tohohle žánru a ani se o to nestačí. Nesnaží. Poečko je hra krutá, temná, nelítnostá a plná věcí, které vás chtějí zabít. Poečko se jeví prostě jako velmi zábavná a dobře promyšlená hra s velkou hratelností do budoucna. A je potřeba podotknout, že se zatím jedná o open betu, takže si ji může zahrát kdokoliv z vás. Hodně hráčů se taky shoduje na tom, že Poečko by se mohlo stát nejlepší RPG hrou za posledních 10 let. Tak, to bylo o Poečku. A teďka Diablo. Klady Diabla. Velmi chytlavý a poutavý příběh. Za druhé, krásná grafika, aspoň pro někoho krásná grafika, která dělá příběh živějším. Bod číslo 3, usnadnění nějakých změny buildů v kterýkoliv okamžik, bez ohledu na to, v který fázi se hráč právě nachází, což je fajn. Další věcí, nebojím se říct, že je to klad, je automatické rozdělování bodů mezi atributy, jako je síla, obratnost, inteligence a životy. Je to akční hraní se vším všudy. Můžete si nastavit obtížnost hry v podobě Monster Power. Ta atmosféra prostředí, i když je poměrně světlá, tak ta atmosféra je opravdu stále dobrá, stále zachována. A další kladem, na který všichni nadávají, ale já bych ho označil za klad, je hledání dokonalého předmětu, včetně legendárek a setovek, protože ty můžou mít může to zabrat hodně času. A momentálně tohle bych řekl, že v Diablu 3 je momentálně endgame, hledání dokonalého předmětu. Co se týká záporu Diabla, tam to bude ten seznam malinko delší. Zápor bych viděl jako první věc, dlouhou přípravu a testování patchů, který mají dodat nový obsah, nebo další obsah.
Za druhé, v některých aktech problikávají textury, které můžou zabíjet. To platí pro hardcore hlavně. To by opravdu mělo zmizet. Třetí velký zápor Diabla 3, ale fakt velký je, že v den uvolnění peče se vždy objeví závažný bug. Zatím se to povedlo Blizzardu pokaždé. Další záporem, že hráč si sám musí udělat endgame. Protože v současné době Diablo 3 endgame prostě, ať se na to koukáme z jakýhokoliv pohledu, nebál bych se říct, že Diablo 3 endgame nemá. A mnoho hráčů právě přešlo na jiné hry zatím, než vyjdou datadisky, jako třeba Poečko. Další zápor Diabla, nezlobte se na mě, ale Real Money a Usher House podle mě tu hru pomalinku, ale jistě tak trošku zabíjí. Tohle je čistě můj osobní, ten bod je čistě jakoby osobní pocit. Neznamená, že to tak je a neznamená, že mám pravdu. Je to čistě můj pocit. Další zápor bych viděl, že aspoň pro ty hráče, jako jsem já, což tím myslím, že to hrají dlouho, takže zábava téhle hry začíná až tak nějak na hell. Protože obtížnosti normal a nightmare ty prostě jenom zdržou. Ale ten Monster Power, co je teďka zavedený, by mohl pomoci. No a bod číslo 7, poslední zápor Diabla, jsou naprosto, jak už jsme říkali, směšné odměny za plnění questů. Prostě dostanete jenom pár goldů a pápá šáteček. No a celkový dojmy ze hry, kromě toho, že vy ty dojmy máte zcela živý, protože sledujete tenhle pořad, který je většinou vlastně vždycky, hlavně o Diablu 3. Celkový dojmy ze hry. Diablo 3 je dobrá hra, pro některé ne nejlepší hra ve svém žánru, aspoň zatím. Diablo 3 především těží z úspěšnosti předchozích dílů, což bylo Diablo a Diablo 2 s datadiskem Lord of Destruction. Hra má poměrně dost nedostatků, avšak v poslední době se hráčům hodně naslouchá, víc než kdy jindy, a začíná ta hra v některých věcech nabírat správný směr. My samozřejmě všichni doufáme, že Blizzard se vydá správnou cestu, jak udělat Diablo zábavným na dlouhá léta, jako tomu bylo u jeho předchůdců, a zatím tomu poslední doba poměrně nasvědčuje. Ono totiž Diablo doplácí na to, že se pokouší opustit staré principy a zkusit něco nového. Jenže cesta za novými věcmi je trnitá a dlouhá. A otázkou je, co všechno fanoušci této hry vlastně zkousnou. Takže dá se říct, je to dobrá hra, která bude v budoucnu určitě skvělá, ale chce to opravdu hodně úpravy. Pro potřeby vlastně velké většiny hráčů je hra neuvěřitelně zlehčená a je neustále nerfována. Endgame je prostě zatím slabší a nepřináší zatím vlastně žádné velké výzvy. A co se týká posledního takového hlavního velkého dojmu, ve hře jsou goldy. Protože herní měna jsou goldy a kde jsou goldy, tam postupem času dochází k obrovské inflaci. A to je prostě problém. Goliášku, já se tě zeptám, než skončíme, protože za chvilku už budeme končit, na poslední věc. Jestli se nepletu, ty Diablo jen tak neopustíš. Myslíš si, že Poečko může být, nebudem to brát teď, ale myslíš si, že může být časem rovnocenným soupeřem Diabla, anebo že prostě Blizzard a peníze, který do toho napumpuje, časem prostě ta hra bude perfektní a v podstatě hráči si na Poe budou chodit třeba odpočívat od Diabla? Nebo myslíš si, že tyhle dvě hry jdou hrát současně? Podle mého názoru tyhle dvě hry vedle sebe můžou jet úplně skvěle. Myslím si, že jednou se možná fakt dostane na úroveň prostě toho Diabla. Ale může se stát i to, že prostě to Diablo se náhodou prostě úplně změní a bude to prostě lepší. Ale to jsou takový jakoby jenom spekulace, víš co to je? Tak ano, jsou to spekulace. Hoď a uhoď, nebo prostě tak jakový... Každopádně Diablo tě stále baví. Teďka zatím tam vůbec nemám co dělat. Jasně, ale baví tě nebo ne, i když pomineme. No, zatím ne. A Poečko,
PoEčko tě baví, PoEčko mě typu, opravdu baví. Protože je nový, hodně tam třeba i umíráš, takže máš stále výzvy, co předtím udělat. To mám, no. A mě tam... No. Zatím jsem se jakoby u toho PoEčka zas tak dlouho neuřál, tak to bude možná i tím, no. Myslíš si, ještě jedna z posledních otázek, Diablo 3 si hrál v podstatě nějakých 7 měsíců. Já myslím, že ono to tak není, ale možná to vyzní blbě, ale za prvé, za ty peníze 7 měsíců, no neber to. A za druhé, já myslím, že jsi u té hry asi užil dost, ne? Že nesklamala v tomhle. To už jo, to je v tom jo, bavil jsem se to docela jako dost. A no, doufáš, jsem přesil, takový, máš takový to no. Diablovský srdíčko, doufáš, že jednou to bude dobrý, chceš se vrátit na Diablo? Jo, určitě bych se chtěl vrátit na Diablo, když tam přijdu si za jakou novinkou, třeba s odměnou a za questy, že ti bude prostě nějaký, dám příklad prsty neidentifikovaný, který prostě se můžou stát, že budou třeba lepší než co běžíte na sobě. Nebo za prostě novinka, který tu hru nějak uživí, než tam budeš pořád běhat a budeš tam vlastně prostě jedno políčko dokola. Jasně. No, tak to byl teda Goliášek. Lidi, je to strašně jednoduché. Žádná hra se nedá hrát non-stop 24 hodin denně. Pokud jste hráli doteď Diablo 8 měsíců a zkusíte jinou hru, například PoEčko, nemusíte se jakoby sami sebe bát nebo sami sebe zpětovat. Není to žádný, jakoby, není to žádná nevěra Diablu. Žádná hra se nedá hrát do nekonečna a každý člověk nebo většina lidí, co hrajou hry, potřebují si odpočinout u jiný. Takže nebojte si zahrát jinou. Nespronevěříte se tím Diablu a já věřím, že se u Diabla s některými, co už přestali Diablo hrát, zase sejdeme s datadiskama. Takže tedy otázka zní Diablo 3 nebo Path of Exile, PoEčko. My to necháme na vás samotný. A pro dnešek se s váma rozloučíme. A dneska to byl se mnou Goliáš. Tak se mějte vy pásci. Tak se mějte vy pásci. Tak, já vám děkuji za přízeň a podporu, kterou nám vyjadřujete. A loučím se s vámi i já, AJ, a se mnou d3pedia.cz, web, který tu je a vždy bude pro vás, co jste ochotní pomáhat naší komunitě. Mějte se moc hezky a hezký večer.